Ladies and gentlemen, gameplay Team Fortress 2 a tentokrát velmi, velmi speciální. Já už jsem o tom mluvil v posledním intermezzu. Já jsem se rozhodl, že bych jednou za čas udělal takový velmi, velmi, velmi speciální video s Team Fortress 2, kdybych hrál jednom a jedině ze sekundárních zbraní. Pro tentokrát, a to jste nejspíš poznali podle názvu, že budu hrát s detonátorem, což bych řekl, že je jedna z těch nejjednodušších variant, protože detonátor mám, a vůbec flare gun, mám takovou jednu velkou výhodu, že když už trefíte někoho, kdo hoří, tak dostane minikrit. No a s tím se dají dělat docela roztomilý věci. Samozřejmě má tu jednu obrovskou nevýhodu, že takhle pálíte, tak máte poměrně malý záběr, nemáte takový rozptyl, jako kdybyste používali standardní plamenomet, že když máte plamenomet, tak můžete dělat tady tohleto a spálit všechno kolem. No a tak flare gun, to je prostě vyloženě na přesnost. A já musím říct, přesnost je vyloženě moje achilová pata. Protože třeba nejsem schopný vůbec dát za snipera, ten jasný spy. Za snipera zvládám jen v případě, že mám, no vida, Huntsmana, za na to mluvím. Jo. Za jiných okolností jsem naprosto příšernej v tomhle ohledu. Já tam bude chvilku plameňákovat. Myslím, že jsem se trefil, to je dobrý vědět, ale jak zdrha. Dobře, tohle mi vyšlo ani nevím jak, ty jo. Ale no tak nevždy opakovat matku moudrosti, to ty grázle. Tak ty grázly, už mám jenom 8 nábojů. Mám taky malou munici, to je taky velká nevýhoda. Jovejs, no. Dneska mi téma dobře nemíří. Sakra. Myslím, že se asi stáhnu. Tady už asi toho moc nevykoukám. Na to, že už mám jen 3 náboje. A taky bych měl podporovat tým. Aspoň minimálně. Co se děje tady, no. Tak chtěl nám dávat docela bum, zabrat. Ale hele, tohle znám. To je pan Číhačák. Tyhle ty hadry mám taky. To je cool, protože pak člověk může hrát na to, že je král. The King of Kings. No co se týká týmu, já jsem před chvilkou přišel, akorát jsem se připojil na konec kola, takže jsem si to jen tak omrkl. Musím říct, že se mi zdá, že ty týmy jsou trošku nevyrovnaný, protože když jsem přišel, tak náš tým měl zabraný jenom první bod, když jsme byli modří, takže nic moc. Takže nakonec bývá než doufat, že to nějak zmákneme. No. V této sestavě. A jako by mi to nějak šlo i v této sestavě, no tak je to záleží na tom, jak kdo co zvládá. Vzhledem k situaci, kdy já dělám tady tohleto, asi to nebude nic moc. A se každou po mně, to mám fakt radost. Jau. Nepříjemné. Tak jo, stejná mapa, jiný server, já se musím jít fakt jinam, protože situaci spoj. Protože situaci, kdy jeden tým drtí ten druhý. A já jsem v tom druhém týmu, a navíc jen s blbou sekundárkou, no tak to není úplně košer. Jsem ho fakt zabil, jo? Možná to byl Deadring Respy. No to se uvidí za chvilku. Jo, takže detonátor. Detonátor má jednu obrovskou nevýhodu při counter spyingu. No tak vidíte, teď jsem nejspíš největší pravděpodobností sundal dva spáje po sobě, ale to je prostě čistě o náhodě. O náhodě. Fakt klasický plamenomet na counter spying je mnohem lepší a na to postavený. Je to zase kvůli tomu rozptylu, jak jsem říkal. Ale každopádně, detonátor má několik velkých výhod. První z nich je možnost odpálit tu nálož, teď jste to viděli úplně jednoznačně, a trefit víc cílu. Já nevím si, jdou sem. No je to hodně dobrý, když neumíte přesně mířit, nebo když jste se přesně netrefili, tak to odpálit a tím zapálit hnedka prostě několik hajzlíků najednou. Celé to funguje, ovšem je to takový trošku tricky se s tím trefit. No to občas funguje, občas to nefunguje, ale tak díky, mám asist. Tak, ne, to jsem nechtěl, potřebuji munici, už mám jen 9 nábojů. No, jeho obrovská nevýhoda je, a to je celkem i u flare gun je takový typický, že vám hrozně rychle dochází náboje, jo. Toto vystřílit ani nevíte jak. Všem detonátor má ještě jednu obrovskou výhodu, a to jsou skoky, takhle, pow. Taková obdoba rocket jumpu, dá se skočit poměrně vysoko. Samozřejmě pokud to nelamíte, jako třeba teďka já. A jako, můžete tím pádem připravit nepřítele poměrně hezké překvapení. Když na ní čapnete zezadu a uděláte butt six v pyro stylu. Jo, všechno jde, když se chce. Tady byl spy. Teď jsem narazil jednoznačně do spáje. Jo, já jsem to věděl. Dobře, teďka předvádím counter spying ze zbraní, která není postavená. Já se zaním, že to byl Deadring Spy tady tohleto. To byl vlastně, ne, vlastně nebyl, když hořel, tak to nemohl být Deadring Spy. Haha, já nepřemýšlím, dobře, sniper. Na to snap. Aha, no, mám trošku náboje. Nevadí, jste někde umrtvoval, jo, výborně, válí. Perfektní. Taky důležitý. Všímat si mrtvol a dát si od nich. Tak, ty hoříš, kamaráde, teď bych mohl sakra auaž dorazit, pokud mě nedorazí ten gentleman, co tady šeškuje. Teď to tady. No tak ten vidí můj počet životů, takže do mě začne určitě střílet, vlastně to říkám. To je hrozný zločin u spyů, že vidí, kolik máte životů, takže ví, jestli mají zkoušet vám nadběhnout nebo střílet. Aha, dobře, tak medic a soldierák, tak nemám moc šancí, to bych musel trefit toho medika a takový štěstí. Tak bych možná, shit. Always.
Načal mě, viděl bych to, že mě načal snajper a tam mě dorazil. Asi jo. Aha, díky. Fakt díky, to se zkrátky. No, přiznám si, že já jsem dřív se snažil tady ty základní zbraně prodat. Jestli víte, tak standardní cena za obyčejný zbraně je jeden skap ve výměném obchodě v rámci Team Fortress 2, ale teď už na to prostě kašlu a kraftím to. Je to částečně moje lenost. No a částečně taky fakt, že mám prostě plnej list přátel, jestli se tak říká. Ne, prostě plný seznam přátel, to řeknu česky. A jakož při obchodu fakt musím toho člověka, se kterým obchoduju, si přidat do přátel, tak je to trošku napitel. Co ty? Jsi s námi nebo nejseš? No možná jsi. Dobře, už ti věřím, už tě slyším, že střílíš, už ti věřím, tak. Kde by se já dostal na kopilku tomu Angelovi, třeba se mi ho podaří zapálit, ale co zapálil někoho úplně jiného, ale to nevadí. Tady Kempy, myška jedna. Always. No. To je taky docela pohroma mimochodem scout, pokud máte jen sekundárku a hrajete za Pyra. Protože jistě víte, scout je hbitá potvůrka, malá hbitá potvůrka, a když máte věc, ze kterou se střílí třeba tím způsobem, že to je pif a letí z toho prostě ten náboj poměrně pomalu, tak máte jen velmi malou šanci, že to scouta trefíte. Jako dá se to, protože někteří scouti jsou tak blbí, nebo respektive někteří hráči jsou tak blbí, že do vás běží po přímé linii a pokud stojíte přímo proti němu, tak dostanete velmi snadno, ale bohužel fakt je ten, že... Já si tak vždycky myslím, že tady je spa, já si tady zaseknu tady tuhletu blbou linku. A vždycky s panikařím, že vidím, že tady se narazil do spa, já jsem tady já. No nic, dokončit větu. Většina scoutů jsou dost chytrý na to, aby prostě šli normálním způsobem a nenechali se zabít. Je to tak, bohužel. Tak, to, jsem schopný věřit, že tohle byl Dead Ringer Spy teda. Když fakt je, že, no. On by měl ale hořet mrcha, sakra. To asi nebyl Dead Ringer Spy, asi nebyl. On na to ani nebyl Spy, nevím, já jsem teďka nezaznamenal, koho jsem to vůbec zabil. Tak jsem se lekl. Tak, kdybych tady možná zkusil? No nevím, to moc nevypadá. Rozhodně není špatný, když jdete s jiným Pyrem a ten zapaluje ten Pyra a vy dorážíte ty hořící pomocí minikritu. Ale ono je fakt, že většina normálních Pyrů toto zvládá úplně sama. Je mimochodem Combat Pyro styl. Na Combat Pyra bych chtěl taky udělat video, někdy v budoucnu, ale ne v sobotu. V sobotu děláme taková videa oddechová nebo pokusná, pokud vůbec dělám nějaký videa. Sakra. Kamuška, jak moc na to, Jotomi? Kurňa. Můžu se prostě. Jsem říkal, zbytá potvora a nemůj mířit. Aha, tak mám aspoň asi díky za to. No, hele, dvojitý léčení, to se dám líbit. Combat Pyro. To je v podstatě, no, když se podíváte, tak tohle vybavit na Combat Pyra. To je ten plamenomet. Já nevím ani, jak se jmenuje, mě ty jména. No, počkejte, já. Takže, tak pro pořádek. Degreaser. Detonátor a Extinguisher. Tohle je vybavení na Combat Pyra. Možná by někdo protestoval, že správný Combat Pyro... Aha, to je náš. Někdo by možná protestoval, že správný Combat Pyro má mít takovou tu brokovnici, jejíž jméno si nespočkat, mám ji vůbec? Pro pořádek? Reserve Shooter. Jo, já nemám paměť. A teďka jsem fakt TF-ko dlouho nehrál. Protože mě hrozně nastala ten update, který zrušil ty prostě výhody setu, jako je... Sahran Spy nebo kurník, jak se jmenoval, jo, Crocostyle. Tak jsem to dlouho nehrál, prostě jsem si dal pauzu, mě tak našla, že jsem toho nechal, toho hraní. Ale teď k tomu zase vracím, protože na té jako se člověk nemůže dlouho zlobit. Ale co jsem říkal, zapomněl jsem, co jsem říkal. Mluvil jsem o tom Reserve Shooteru a potom jsem říkal, co? No, vítězství to mě těší. Jo, už vím, o čem jsem mluvil. Mluvil jsem o tom Reserve Shooteru. Já se prostě musím odnaučit odbíhat od tématu. No, mluvil jsem o tom, že někdo by možná protestoval, že ke Combat Pyrovi patří Reserve Shooter, protože dává kryty, když je někdo ve vzduchu. To je sice pravda, jenomže... Sorry, že jsem ti ho vyžral, ale to prostě byla příležitost. Jenomže... Detonátor, jak jste sami viděli a jak jsem už říkal, má přece kryty, když někdo hoří. A to mi připadá mnohem užitečnější na Combat Pyra, není-liž pravda? Nazdar. No, já tě slyším, ty nutný spáji. A mně to připadá mnohem užitečnější, když dáváte minikryty na někoho, kdo hoří, tak je to podstatně jednodušší, že jo. Já osobně, když využívám Reserve Shooter k tomu, abych někoho zabil krytama, tím, že ho airblastnu, co dostane do vzduchu. Kruci, au, to snad není možný. Krucinál, vždycky z toho odnesu já. No nic, já tomu, když někoho odpalím airblastem a potom roztrhnu Reserve Shooter, já tomu prostě říkám airblast Pyro. Proč tomu tak říkám?
No, přijde mi to mnohem přesnější definice. Než Combat Pyro. Logicky. Sorry, ale je to tak. Ani nedostanu body za to, že jsem tam být, ale jsem malej, nevadí. Mimochodem, to je trochu ta těžší část za sekundárku s Pyrem, protože tohle je vyloženě vybavení a do pytle. Tohle je vyloženě vybavení, které se hodí spíš k obraně. Sakra. No, já vám na to ani asi děkuju pěkně. Tohle je vybavení, které se hodí spíš k obraně, protože z tohoto zbraní prostě musíte ustupovat a zdrhat, jinak to nejde. Ani jsem se netrefil, to netrefil, nevadí. No a někoho jsem dostal, výborně. Jak to nejde, protože tohle není stavěný na charge nebo vůbec na jakýkoliv způsob útoku. Prostě to nejde s tím a tím, jsem to odpalil moc brzo. Jako dobře, de facto by se toho s tím útočit, ale většinou skončíte hodně rychle mrtvý. Korník shopping. No tak, no konečně, de facto. No teď se otevřím dvakrát po sobě, ale když to důležité, tak prostě ne. Do kosmu, já mám fakt mužku jako barák dneska. No dneska skvělý jsem trina. To mám radost. No, zase do mě. Hlavně si, oni to nezbožili. Já myslel, že když vybouch ten, ale já jsem slyšel zvuk umírajícího inženýra. Ne, počkejte. Vteřinku, to, možná to bylo, možná to byl spy, sakra. Já jsem to, dále dávám pozor, počkejte. Jak fakt mám teďka v Team Fortress velkou pauzu, tak už se tolik nechytám. Si to musím doma nacvičit, kurník. Myslím si, že můj rozpoznávací skill, a vůbec i herní skill, pokud se v mým případě o nějakým herním skillu dá mluvit, tak šel hodně dolů. Shit! A taky proti hevákům je to mimochodem dobrý, protože heavyové jak jsou imobilní, ale pokud se tam máme ambišku akcentu, hej. Heavyové jak jsou imobilní, tak jsou poměrně snadný cíle. Poměrně. No, poměrně. Mě léčí, to jsi nevybral zrovna toho nejlepšího na léčení. Kurňa! No, plete si mi to, fakt si mi to pletá, jste byl spy, no. Asi stále jednoznačně kurník, tak. A co teďka, jako dobře, s tímhletím jdou se střelat centriny, a už to není, to je fajn. Jako jdou s tím se střelat centriny, ale jestli jo, tak hrozně blbě. Hehe. He. Tady asi vykrvácím, no, nejspíš, možná. Ale tady jste prostě, viděli prostě typický příklad z mojí mušky, jo, nehybný celého netrefím. No, tady si můžu vymluvit na to, že jsem čekal, že se pohne, že tam nebude stát jako pako, protože fakt jako který hráči dneska stojí jako pako, když jim hrozí reálné nebezpečí útoku z boku. No dobře. To jsme jako vyhráli, jo? Kaž. To asi nezabijem, protože na skvělou buffy, proč se objevuje takový bug, že jsou někteří hráči nesmrtelní a já nemůžu mířit, kvůli to je pitomé věci. Tam skoro, no, to je blbý, skoro 14. Tak, já se tam ještě jednou, jasně otravná reklama. Aha, jsem ji nějak zrušil, ani nevím jak, ty dobrý. Já to zkusím ještě jednou v obraně. Ale mohl bych zkusit jinou taktiku, no. Nevím, jestli to na taktika překvapující se podaří, no já to s tím zkusím. Ale samozřejmě problém je, že v souboji na blízkou vzdálenost jsou všechny klasy lepší, než Pyro tady s tímhletím, jo. Jako počkejte, já přemýšlím, jak by dopadl asi duel brokovnice versus detonátor. Asi by záleželo na schopnostech jednotlivých hráčů, ale řekl bych, že sakra asi brokovnice je lepší. No myslím si, že brokovnice bude asi lepší. Asi bude určitě brokovnice lepší. Mimochodem znáte tady tohleto? To je hrozně oblíbená skrýčka, pokud jste spy a pokud jste neviditelní. Ono se rád doprčit takhle hezky vyskákat nahoru. No jestli jste neviditelní, tady můžete číhat. Když někdo proběhne kolem, tak skočíte dolů a kuchnete. Je hrozně super tady tohleto. A na takových postů je na mapách víc, jo. No se třeba můžete schovat tady takhle nahoře. Ten sektor je na to hrozně úžasný, na to schovávání. Ale jako když budete dobře pátrat, tak takových míst najdete víc. A jako co si budeme říkat, Team Fortress 2 mapy jsou na to postavení, na takový číhání. Je to fakt tak, no. Teďka, že tady nejde dělat nějaký charge. Takhle zkusím random vypálit, co někoho trefím. Jo, trefím sucem, dobrej. No. To nemá moc smyslu, koukám palit takhle, co? Že tady nikdo není skoro, oni jsou všichni zalezlí mrchy tamhle. Ježiš, spy. Jsem viděl, že jsem do něčeho narazil, co to bylo? Au, končím. Tady je spy. Tenhle chlap je spy, stále jednoznačně. Aha, není, sorry kámo. S tě omluvám, ale ty jsi se objevil v místě, kde se objevil ten spy. Já mám 5 nábojů, někoho jsem netrefil. Ježiši Kriste! Jsem takový simulář, už musel utéct. Srábek, jdu si pro náboje, nevím kam, myslím, že tady nahoru. To je zrovna ideální, nejsou tady, tak jsem se spletl. No, jsou tady, někdo mě vžral. No, ten heavy, kterýho jste viděli, to je zrovna ideální cíl, protože on je skoro imobilní.
Má do háje. Kam zdráš, trabe? Kam zdráš? A, muška jako vosa. Jsem celý já. Čet! No, co to? Aha, počkejte. Ne! Druhá je! Aha, myslím, že tady můžu klidně strašit celý den, mě to fuk. Ježiš, a dost. Ty mě chlape, ty mě vita. Dobře. No? Já jsem to koupil, dobře. Dobře, tak teď jsem tady přivedl ideální způsob, jak se s tím hrát nemá. Bože, já mám dneska Day of Llama. Today is Day of Llama. Shit. A ne Dalai Lama, prostě Llama. Rama Llama, tak jsem ještě trefil sám sebe, když jsem našel do zdi, to je cool. Au, abaj, chci to zdát. Ne, počkej, já mám challenge z jednou zbraní, to nesmím. Aha, tak díky, no. To nesmím, teď jsem porušil přikázání. Hoř. A zhoř. Tohle, ano, tohle se povedlo. Takhle se s tím má hrát, přesně takhle. Samozřejmě to funguje v případě, že ten, po kom střílíte, je debil. Jo. Tohle, mimochodem, pokud jste heváci a tohle se vám stane, jedna rada na zlato, zdehejte. Aha, dneska nemám odpřesnou mušku. Tady můžu vydržet docela dlouho. Kurník. Dobře, tak už nemůžu. Naschle. Ideální čas zvolit metodu útěk. To je moje oblíbená, takzvaná italská taktika. No nic, já se jdu asi vyléčit, aby toho Heavyho dostal, kurník, kdyby se od toho nepletl ten hnusnej soldier. Dostal by ho podruhé. No, sorry, nemůžu sloužit takhle. Takhle fakt nemůžu sloužit. Je to blbý, ale je to tak. Schválně s někoho? Johoho. Kurník. No. Au. Aha, no, vyčích si mě. Ale nedala mi headshot. Ty jeho mínus. Je to svíňára, no. Viděl, jak mám málo životu, tak mě dorazil. A já jsem se taky pravda nesoustředil na to úplně, co jsem dělal. Ale to nevadí, tím bráníme dobře. 2 minutky dokonce. Dobrá, jsem spy, ten ninja. A to bychom mohli ubránit. V tomhle tom případě. A mám mizerný skóre, ale že toho, na to, že to hraju tady s tou pikačinou, to docela jde. Samozřejmě, jako kdybych jel klasického combat pada, tak to skóre je podstatně mnohonásobně větší. To je snad logický. Sakra. Dneska je fakt den křivé mušky. Ježišmarja, tak tam ta štěstí jsem uhnul. Aha, dobře, tak tam nejdu. Naschledanou. Počkej, ty jsi nějaký. Aha, ježišmarja. Tady je někdo extrémně podezřelý, já nevím, kdo to je. Teď nestačím, auaj, jsme to dovolili hodně ty grázle. Já nestačím tu paranoju, když nevím, kdo je spy. Když vím, že tady je spy, je to někdo z mých kolegů a nevím, kdo to je. To je hrozná paranoja. Já to zkusím čárnout, třeba to půjde, ale oni to vykryli naši, jsou dobří teda. A sakra. Tenhle spy je smolař, jen co je pravda. Au. Myslím, že auaj, sakra. Tak tohle jsem nečekal. Ty jo. Křížová palba a zrovna krytem. No, tam smůlu, to nevadí. To vůbec nevadí. Kdyby to zabrali, tak minutka dokonce a to ještě. A ten druhý control point uhájíme. Já si myslím, že ten druhý control point se hájí podstatně líp. Jednak je blíž ke spawnu, že jo? A čím blíž ke spawnu, tím líp se to brání. Najít se tam podstatně širší pole působnosti. Protože se dá pálit z té plošiny, co je tam úplně napravo, to vám konec konců teďka ukážu, dá se pálit ze středu, dá se pálit z těch dveří, dá se tam naběhnout z druhé strany přes ty plošinky, co jsou tady. Tady jde úplně všechno, jo, tady odsaď jde takhle pesky pálit na spawn. Tady ten point se brání naprosto úžasně. Jako nehledě na to, že můžete kempit tady takhle nahoře, což je taky mimochodem oblíbená destinace sniperu, to je takhle a pálit. No, to byla varovná střela. Byl varovný výstřel, víc toho nečekejte. Tak. Tamhle je heavy weapons, guy, ale trefa. No, to šlo úplně mimo, to nevadí, aspoň jsem ho trošku postrašil. Ono, ačkoliv jediný FPS, který je tuším morálka, nebo který vím, že tam je morálka na 100%, ale je to jiná hra, o kterým vím, že ta morálka je Red Orchestra, Rising Storm a takovýhle hry. Tak tady je morálka funguje docela dobře, protože když někoho zapalit, tak on spanikaří. A to není morálka jako ve hře, to je přímo morálka hráče. Opravdu oheň způsobuje paniku, to mi věřte, že to takhle je.
Tady můžu pálit na slepo, co někoho zabil. No nevím. Ten heavy, tamhle. Tady zapalu lidi, ale nejsem schopný dorážet, kurník. No. Bingo. On hoří, ale on ho léčej, nebo neléčej? Léčej ho. Neléčej, neléčej, léčej, neléčej, neléčej. No. Takže ideální čas se stáhnout. Chci doplnit náboje, madíku. Tady. Já, tanky ostej teďka. Sakra, no konečně, toto trvalo, než někoho zabil. Tak. Jo. A ne, má tam Rika. To je špatný. To je špatný. A to zapomeň. Hlu, hlu, po tady kempy. Tak již, moc palo, moc, ani vám zabili, sakra. Tak nic. To byl takový krásný cíl tam nahoře. Zase jsem to palo moc brzo. Raketa. Naštěstí. Tohle doma neskoušejte, takhle uhýbat také tam. No. Jako musím říct, že v současné době fakt tady palím hrozně naslepo, ale konečně zapálil někoho užitečního medika jsem zapálil, konečně. No 13, tady se mohl tady vydržet. Tak ty ten heavy tam zalezli tak zbabile, počkejte, já ten zkusím vyběhnout vrchem a dostat to z boku. Ale mám na to jenom jeden pokus. Aha, takhle. Ale jako škoda, že nemám palici, ale to by bylo porušení challenge, že jo? Tak. Ty teď, kdybych nějak dostal... Tak, ty foř. Tam utek. Když utek, tak utek, no, tak nic. No, tak oni ho dorazej. Se ani nemusím snažit. Au! Sakra, tak umřeš. No, a prd. Kurník, šop, a... Jsem ošívan raketami, to je zprosté. Ten chlap tyho byl odolnej, tyho, já si pro lékarničku nahoru, dobře, ty jsi náš, už věřím. Jdu asi pro lékarničku nahoru a zkusím tam ošívat takhle z vrchu. Je to náš nebo není ten tam nahoře, já to nevidím na tu dálku. Au. No moc se z toho nenadu, že jsem zabil pak raz zadu, protože mám jen sekundárku. Napadlo mě, že ten spy může být až tak daleko. Kurník, no ale, no ne, nepřemýšlel jsem, samozřejmě, že spy chodí hodně daleko. Ta čistá pauza mě tak sabotovala. Mé už tak dost bizarné výkony. No, zase minutku před koncem. Hej, kurník, oni by to neobsadili, kdyby byl klasický combat pyro, no a tak jsem si vymyslel ujetou challenge, tak teďka musím nést ten kříž. Jsem to narazil, to byl spy, jasně, nebyl. Ale tak do času tam narazil, tady jsem prostě do něčeho narazil, protože na to byl neviditelný spy. No, jsem si ten říct, že jsem do něčeho narazil, co to bylo, to nevím. No, jsem si ten říct, že něco. No, au, sniper, dobře. Nebo někdo takovej. Ale bohužel, to je hrozně blbá situace, kde mi asi nezbyde. Jo, byl to sniper. Byl to sniper. Celá jednoznačně. Jsem měl předtím body shotnul. Tohle je hrozně blbá situace pro mě. Ano, bohužel, jak se mi vidíte, tak ve většině případů nedělám nic jiného, než že spamuju tou zbraní. No, to si budem říkat, že spoustou zbraní vám nezbyde nic jiného, než spamovat. No, tohle asi projedem. Že to je, no já fakt nemůžu nic dělat. Fakt, když mám vymyšlený takovou ujetou, aha, dobře. Shit. Aha, ještě naivřenej. A počkej, to nesmím, to bylo v rozporu s pravidly, které jsem si dal. Hoř, hajzle. Učíka. Aha, tam aspoň asist. Já mám pocit, že tady beru hodně asisty akorát. Aha, výborně, tak mám asist, aspoň něco. Dobře. No prostě, je to docela lamming tady tohleto, ale tak jako co jste čekali. Myslím, že třeba kdyby šel z brokovnic, tak by to šlo mnohem líp. Brokovnic. No, jako... A nebo kdyby šel s tou... Znovu si nepamatuju jméno, pane bože, jak se to jmenuje... Tohleto. Ne, to nebudu číst, ještě bych se... A prostě, s tím, kdybych šel, aby to šlo mnohem líp, protože to má... Sice to nedává minikrity, ale má to rozptyl při dopadu. Takže se s tím dá napáchat docela dost školy. A dobře. Ten bude asi náš, možná. To tak si dávat bacha, aby zase neskočil nalet nějakým hustákovi. Takhle třeba tenhle. Ten vypadá, že je náš. Ale tenhle nevím, vypadá, že je náš. Aha, dobře. Jdu zpátky, omluvám se ti za všechno, co jsem o tobě řekl, ale ty dva demomani vypadaly úplně stejně. Tak ty hoříš. Au. Tak tenhle střílí střely, to není moc cool. A, tak, já se asi stáhnu. Dobře, tak proběhni. A, dobře, já jsem takový kretén, jsem našel toho sudu. Nepřemýšlím. Jo, ta pauza prostě udělala svoje. Je to tak.
Zabít sám sebe. To se mi stalo už po druhý, ne? Nevím, jestli jsem to točil, já jsem to ještě předtím zkoušel, jen tak jestli vůbec budu schopný s tím aspoň někoho zabít. Ty jo. No. Je to lamink, no ale nevadí. Ještě ty 3 minutky to tady uhájíme a pak asi utnu video. A možná se tam někdy repete, až to pořádně nacvičím. Jako, jo, tak dá se s tím hrát docela dobře, ale vyloženě je fakt lepší to kombinovat s tou primární zbraní, podle mě. Jako hrát jen s tím, to je, když si chcete zablbnout jako teďka já, ale za normálních okolností moc nedoporučuju. Či by to mohl zkusit s flare gunou? No, tak jako flare guna je v podstatě to samý, jako, ale ještě na to, že to nemůžete odpalovat a že nemůžete jako jumpovat. Takže jako, na moc mapách tady to jumpování nepoužijete. Já nevím, třeba na Dust Bowlu, jak se to čte správně, Dust Bowl? No, tam ta mapa, už nepamatuju si, jak se ty mapy jmenujou, se k tomu mám rád a zapomněl jsem její jméno, to je hrozný. Ale prostě tam na té mapě, tam je takové jedno místečko, kde to využijete úplně skvěle. Tady bude to vlastnost. Můžeme tomu říkat třeba detonátor jump, myslím, že se mu tak to možná i říká. On mi utek, sakra. No, asi se poučil, buď je to jiný, nebo ten samej, který už ví, co dělá. Možná je všechno, pojď nahoru, sakra. Šel nahoru, ale sakra. On vybou ve vzduchu, takový hodně stroj. Zásah. A dohá je. Ten medic mi úplně kazí plány. Další šokrste, no tak dneska mi fakt. Dneska fakt jako muška jako vosa, vyloženě. Mě netrefil ani barák s tím přístupem. A okej, dobře. 19. Tak tady asi končím, dámy a pánové, protože tam mě ohrožuje sniper, tady mě ohrožují heváci. No jasně, tamhle. Někde sniper byl, nevím kde, někde. Hahaha, jo. Když chcete zničit centry a jste pyro, tak tohle je docela dobrá možnost, jak na to. 7! 7! Já skoro končím tady. A do prčic, to si nemohl nechat, aby ho dorazil, že ne? To si nemohl nechat, že jo? Prostě ne. Ne, ty prostě přišel, zastřelil mě. Ale to mám, no, skvěle, já to mám asi, ty slušný. Ne, prostě nemohl prostě počkat, až si tady prostě udělám kombat. Ne, prostě ne. Škaredá potvora. No, vyžídám jsem spy, bohužel. Jo, myslím, že ho dostali. Jo, to je ten, co mě tam přímo zapíchl, už to vidím. Nemám paměť na jména. Ano, naštěstí tohle jsem pochytil. Tak by teďka pušujem zpátky, ovšem, no, pušujem je zpátky, abych se vyjádřil přesně. Ale tohle má jednu obrovskou nevýhodu, takhle jako ty lidi táhnout zpátky. Protože jste potom hrozně snadný cíl na backcap. Au, a já si končím? Ne, dobrý, přišel jsem to. Podivu. Backcap to je situace, kdy se někdo, většinou to bývá scout nebo spy. Aha, fakeš. Když to bývá scout nebo spy, když se někdo dostane dozadu za linie a obsadí point a vy se nestihnete dostat zpátky. Tohle je většinou klasická taktika na tomhletom typu mapy. Herdgot, mě už dneska nemluvím. Tak, teď si ho dám kombat. Nedám si ho kombat, protože tady je ten hnusták, sakra. Dobře, no tak taky jste mimochodem snadný cíl, protože když se snažíte mířit, tak stojíte. A pif paf. No. Samozřejmě se to s tím nemůžu rozdat na blízko, protože tahle ta zbraně na blízku vzdálenost blbá, on mi ho dostal. A už by měl cokoliv. No nevadí. No vůbec nevadí. Možná teďka se budu zkusit držet blíž ke zdi a uvidím. No tak jako 30 sekund do konce to už zvládnem. Sakra. Tak, heavy weapon guy, tady nám dneska kenky. Tak teďka mě prosím nocto mě ho. No. Lepší něco než nic. Jistá snaha tady byla. Ale nenechali mě ho, nenechali. Kor, nikoho jsem to připálil. Jakou jsem tam koukám připálil cigaretku. A to ten sniper hnusnej nikde. Není. Mrška jedna. Není to láhka, skvělání, to se někdo schovává tady. Pabělé. Po schodech, no, to nikdo není. Dobrý, takže já myslím, že tenhle ten challenge z jednou zbraní bych utnul. Myslím si, že vzhledem k tomu, jak jsem čekal, že mě budou furt zabíjet, tak jako docela slušný, no ne slušný, průměrný bych řekl. To je ten správný termín. Ale jinak bych to asi, mimochodem, všimněte si mé úžasné zimní roby, není si šik, že je to šik, že je to šik. Co jsem si otevřel z krabičky, to jste možná viděli. No, tady bych to asi utnul, protože se s tím detonátorem už víc věcí nedá dělat. Teď by to fakt bylo o tom samým. Pobíhat, střílet, uhýbat, střílet. Takže, tady se s vámi loučím. Ještě si udělám tady tohleto. Rock and roll.
A mějte se pěkně, Fantalonimo!